Takže čau, já tady Jaruzi a já vás dělám u čtvrtýho dílu z Kantrlí a z Kapitlí. Dneska už nám konečně Kapitlí jde, ne jak včera, takže už si dneska dáme oboje. Čneme s Kongem jako vždy, takže je to v Jižní Americe. Tak třeba Peru, ne tam, takže třeba Paraguay. Ještě tam, takže Bolívie. To bylo rychlý. Dneska to šlo výborně. Vlastně za 35 vteřin to máme. Tak, ještě pojďme na Kapitlí. Takže Kinshasa. Tak to jenom dost nevyšlo. No, takže to bude... No, může to být třeba Lisabon, není to ani v Evropě, to znamená, že je to něco v Americe. Havana. Ještě na sever a je to v Americe, no tak Washington. Washington, let's go. Tak to šlo dát jako klidně na jednu ránu, to je v pohodě, no. No, dneska jsme byli jako velice rychlí. Jo, měli jsme to za 4 a tady taky za 4, ne? Tady nám to místo tohodle ukazuje strike a v tomhle tady to, tak to je zvláštní teda, ale okej. Okay. No jo, tak jo, takže...